Čau, doktore. Nazdar, nazdar. Tě nesu ten pohár vítězný, konečně. Bylo to dobrý, užili jsme si to. Jo. Jak se vede? Super. Je to dobrý. Nervozita před premiérou. Nervozita? No, jsi nervózní. No, jsem nervózní, ale spíš jsou takový pozitivní pocity. Chci ti poděkovat za film o filmu. Dobrý. No, člověk se pořád učí, zjistil. Nebyla to zábava, já jsem si to strašně užil a obdivuju tě, že jsi dokázal napsat scénář, na kterém participovalo takové množství lidí a ještě ke všemu kvalitních lidí. No, tak hlavně by se to líbilo lidem, že jo? A našim studentům. Našim studentům, těm se to bude líbit určitě, protože my jim pak budeme dávat ty zápočty, takže asi těžko ti někdo řekne, že se mu to nelíbilo. Ne, já myslím, že pozveme do kina a že potom na semináři, když nás budou chtít kritizovat za film o filmu nebo za film, tak klidně můžou. Pokecáme si o tom. Připustíme kritiku. Připustíme kritiku. Tak fajn. Čau. Takže přijďte se na film podívat, myslím, že to celkem stojí za to. Nás to bavilo, tak doufám, že vás to bude bavit taky.